kocour, v botách a mluví již lidskou řečí, vyjeli jsme se s princeznou na projížďku a zabloudili jsme. Či je tento les? Mého pána Markýze z Karavasu. Zrovna dnes mi říkal, že dnes zabloudí v lese vzácná návštěva. Obdaruji svým úlovkem. Tak prosím, královna, v pytli je tučný zajíček. Nejlepší bude pečený se zénem. To je neuvěřitelné. Vyředil tisíce lidí a teď nám poradí cestu z lesa ven. Musíte rovně a u krmálce zabočit doprava. Tam teče stříbrný potok. Můj pane, za chvíli projde veličenstvo královna s princeznou. Teď mě dobře poslouchejte. Musíte udělat přesně to, co vám poradí. Jak je